badatelka, která při svých výzkumech pracuje na místech, kam se běžný člověk jen tak nedostane, například na Antarktidě nebo na Špicberkách. Marie Šabacká, dobrý den. Dobrý den. Čemu konkrétně se při svých výzkumech věnujete? Tak já se věnuju takzvanému polárnímu výzkumu, to znamená, že studuju právě ekosystémy za polárním kruhem, to znamená, jak jste správně řekl, v Arktidě nebo v Antarktidě. A mě zajímá i především ledovce a to, jaké organismy žijí na ledovcích, jak se tam dostávají, jak získávají energii, jakým způsobem tam může život existovat a co se vlastně s těmi organismy děje po té, co ty ledovce odtávají. A co se s nimi konkrétně děje? Ty organismy se musí přizpůsobit vlastně těm novým podmínkám. To prostředí té Arktidy a Antarktidy se vlastně mění dneska velice rychle a ty organismy otávají sledem do moře nebo do okolních půd a musí se přizpůsobit vlastně těmhletím novým podmínkám. Jak třeba se s tím potom můžeme setkat v běžném životě? Tak pokud my studujeme třeba jeden z organismů, který studujeme, jsou sněžné řasy, které žijí na ledovci, ale můžete je najít také třeba v Alpách nebo v horách na letním sněhu. Oni vytváří takové barevné pruhy a ty barevné pruhy mají proto, že oni potřebují se ochránit proti slunečnímu záření. To znamená, že oni na sebe mažou něco jako opalovací krém, aby se ochránili proti tomu UV záření ze sluníčka. A tyhle ty speciální látky, které oni vytvářejí, tyhle ty karotenoidy, se ukázalo, že jsou velice prospěšné pro lidskou kůži, takže se můžete setkat vlastně s pudrem z těchto sněžných nebo ledovcových řas v krémech, ve velice drahých švýcarských krémech proti vrázkám. A dalo by se říct, čím jsou prospěšné pro nás? Ano, oni podporují vlastně tvorbu kolagenu v pleti a tím vlastně omlazují pleť. Při své práci tedy pracujete jak na severu, tak na jihu. Kde je vám to blížší? No, na sever se dostanu častěji, protože je to přece jenom pro nás trošičku blíže. Mám to ráda na obou místech, ale asi musím říct, že Antarktida je bližší. Jak často se tam během jednoho roku dostanete? Letos jsem se dostala na Špicberky 3x, takže relativně často. Má třeba také člověk potom problém s adaptací v tom prostředí mrazivém, tady zase třeba léto? Já to tak úplně nepociťuji. Je pravda, že když jsem třeba na jaře byla na Špicberkách, tak tam byl výjimečně chladný den a bylo minus 25 stupňů a letěla jsem do Prahy a zde bylo plus 25 stupňů, takže ten teplotní šok byl trošku jiný. Samozřejmě je to vždycky malinko šok, protože se člověk vrací do civilizace a najednou vidí barvy a cítí vůně, ale já s tím většinou problémy nemám. Jaká byla nejnižší teplota, kdy jste si opravdu řekla, teď už je mi hodně velká zima? K nejnižší teplota, kterou jsem zažila, byla minus 40 stupňů v Antarktidě a to už je trošku moc, to už si člověk nemůže sundat rukavice a sáhnout na nějaký kov a už všechno je složitější a už vlastně i třeba pracovat vědecky nebo dělat nějakou vědu je strašně složité, protože vám všechno zamrzá, všechny přístroje zamrzají a vzorky a tak dále, takže to už je na mě moc. A taková ta ideální teplota, při které se dá ještě pracovat? Taková ideální teplota je tak... Kolem té nuly je to taky složité, protože to je vysoká vlhkost, takže to také je třeba problémové pro ty přístroje. Tak ta ideální teplota je od těch třeba plus 5 stupňů do těch minus 10 stupňů. Kdo byl podle vás největším českým a světovým vědcem? Tak v mém oboru v biologii bych řekla, že Charles Darwin. Ty jeho poznatky znamenaly obrovskou revoluci a pro nás dneska je nepředstavitelné studovat biologii anebo i třeba medicínu bez poznatků o evoluci. A s tím souvisí napoločeský nebo moravský Gregor Mendel, který sice pocházel z německé rodiny, ale žil celý život v Čechách a ten je vlastně zakladatelem genetiky. A kdybychom to vzali globálně? Tak těch prominentních vědců je obrovské množství. Když zůstaneme v té relativně recentní historii, tak bych řekla, že možná Alan Turing, což je zakladatel informatiky a výpočetní techniky, a on se především jako nejznámější jeho objev je projekt Enigma, který umožnil rozšifrovat během druhé světové války vlastně německou komunikaci a umožnilo to vlastně Velké Británii vyhrát druhou světovou válku. Kdybychom se podívali na ženy vědkyně? Žen vědkyní je velké množství, také samozřejmě nejznámější asi Marie Curie a Rosalind Franklin. A pro mě asi recentně by možná byla Lynn Margulisová, což je bioložka, která
zavedla po Darwinovi takovou druhou revoluci v evoluční teorii a ona objevila, že v našich buňkách vlastně všechny živé organismy jsou složeny z buněk. A bakterie jsou složeny z takových jako jednoduchých buněk a organismy jako my, nebo rostliny, nebo zvířata jsou složeny z takových složitějších buněk, ve kterých jsou organely. V našich buňkách jsou organely, které se jmenují mitochondrie, které jsou takzvanou jakoby továrnou nebo elektrárnou té buňky. A ona vlastně přišla s tou teorií, že ty buňky, tyto mitochondrie a u rostlin jsou to ještě chloroplasty, díky kterým mají rostliny zelenou barvu. Takže to vlastně původně byly bakterie, které vlastně tyhle ty před mnoha miliardami let vlastně tyhle ty větší buňky snědly a zainkorporovaly do své buňky. A to vlastně zase dalším způsobem posunulo obrovské naše poznání o evoluční historii a o tom, jak se vlastně život vyvíjel na naší planetě. Registrujete třeba v současnosti nějaké vědce ve vašem oboru, tedy v tom polárním studiu, kteří výrazně třeba v budoucnosti zasáhnou? Ano, tak v tom polárním oboru my se posouváme naše poznání dopředu, takže vlastně třeba ta laboratoř v Americe, kde já jsem studovala, tak oni před pár lety se jim podařilo úplně poprvé navrtat jezero v Antarktidě, které je hluboko 1 kilometr pod ledem. A podařilo se jim tam najít život a dokázali ho popsat. A to je život, který je úplně na hranici, to znamená, že vlastně na hranici možného. Tam není světlo, není tam kyslík, je tam obrovský tlak, je tam velké množství soli a ty podmínky jsou pro nás naprosto nepředstavitelné, ale i tam je poměrně bohatý život, který tam může fungovat. A pod Antarktidou je takových jezer asi 400, některé jsou až 3-4 kilometry pod povrchem ledu a víme, že jsou izolované vlastně od okolního prostředí po mnoha milionech let, takže by bylo určitě nesmírně zajímavé se podívat, co tam žije. A to trošičku tenhle ten výzkum souvisí s astrobiologií, což je výzkum vlastně života na jiných planetách a já myslím, že v budoucnu je možné, že najdeme vlastně stopy života nebo stopy života, který už pravděpodobně zanikl třeba na Marsu. A jak v těch 3-4 kilometrech nebo i v tom kilometru takový život vypadá? Je to život celý založený, je to bakteriální život pouze, jsou to pouze maličké mikroskopické organismy a oni získávají energii ne tím, že používají světlo nebo kyslík, tak jako většina organismů, které známe na povrchu planety, ale získávají třeba energie z látek, z třeba minerálních látek nebo z malých organických molekul, které se tam nacházejí. Kdybyste měla vybrat nejužitečnější vynález v dějinách, co by to podle vás bylo? Já bych řekla, že hormonální antikoncepce. Myslím si, že to je něco, co vlastně posunulo lidstvo obrovským způsobem, protože to umožnilo ženám vlastně získat kontrolu nad jejich reprodukčním cyklem. To znamená, že už od té doby nejsou jakoby otroky své biologie. A díky tomu to nejen posunulo vlastně výzkum v této oblasti a v oblasti medicíny, ale vůbec to změnilo celou naší společnost. Vlastně do té doby polovina populace se nějakým způsobem neuplatňovala vlastně v tom vývoji té společnosti a dneska díky tomu máme menší rodiny, lidi většinou máme menší rodiny a zároveň také lidi čekají déle, než založí rodiny a díky tomu se vlastně asi i dožíváme delšího věku. Co považujete za váš největší pracovní úspěch? Tak pro mě osobně to byla určitě možnost pracovat s předními vědci a bylo to ať už v Americe s doktorem Priskem, který se věnuje výzkumu Antarktidy už 30 let. A potom jsem odešla do Británie, kde jsem pracovala v British Antarctic Survey, což je přední také antarktický ústav britský a dále potom na Bristolské univerzity, Bristol Glaciology Center, což pro mě prostě byla neuvěřitelná zkušenost, protože jsem pracovala s předními špičkami vlastně lidí, kteří zkoumají ledovce. V našem posledním článku, který mám spolu s britskými kolegy, jsme objevili, že ledovce, které otávají velice rychle v Antarktidě, jsou zdrojem železa pro okolní oceán. A to je velice důležité, protože většina oceánů na světě je limitována železem. Respektive ta produkce těch řas nebo těch organismů, které žijí v ledovci, jsou limitovány železem. Tyto organismy jsou vlastně takové rostliny, jsou to takové jako vlastně plíce naší planety, protože oni získávají energii tím, že fixují oxid uhličitý,
ten plyn, který my vydechujeme do své biomasy. A jak asi víte, naše planeta se otepluje a otepluje se to právě v důsledku toho, že je více oxidu uhličitého v atmosféře. A tohleto oteplování právě způsobuje to, že nám otávají ty ledovce, především v oblasti Grónska a v oblasti antarktického poloostrova. No a naše výzkumy ukázaly, že ty ledovce jsou zdrojem vlastně železa, které je velice dobře stravitelné pro tyto mikroorganismy. A oni díky tomu se aktivně množí právě v této oblasti lokálně a tím vlastně přispívají k tomu, že znovu zase fixují ten oxid uhličitý z té atmosféry. Jak vypadá takový váš běžný pracovní den? Tak to, co mě na té mé práci nejvíc baví, je asi to, že nemám vlastně takový běžný pracovní den. Ta moje práce se skládá z takových asi 3 nebo 4 částí. Jedna, asi ta nejzábavnější, je právě ten terénní výzkum. To znamená, že v mém případě je to, musím cestuji většinou do Arktidy nebo Arktidy, případně někdy do hor, do Alp a jiných oblastí. A to samozřejmě představuje dlouhodobou přípravu předem. A když už jsme v těchto oblastech, v Arktidě nebo v Antarktidě, tak většinou pracujeme od nevidím do nevidím, protože člověk se snaží maximálně využít ten čas, kdy tam je. Ta práce probíhá různě, většinou chodíme někam na lokality, kde třeba vrtáme led, sbíráme vzorky, děláme různé experimenty, měření a tak dále. Pak se vrátíme na terénní stanici, kde většinou částečně zpracováváme ty vzorky, máme tam nějaké laboratorní vybavení, tak se to snažíme zpracovat na místě. No, druhá část je vlastně ten laboratorní výzkum, který dneska už čím dál více přenechávám studentům, ale to znamená teda zpracovávat ty vzorky, které si přivezeme z toho terénního výzkumu v laboratoři. To často se skládá, v tom mém výzkumu se hodně věnujeme izolaci DNA, nebo my se snažíme, abychom pochopili vlastně, abychom poznali ty organismy, tak většinou z nich izolujeme vlastně tu DNA, což je v buňkách vlastně zdroj té informace o tom, jaké ty organismy, co to je za organismy a případně jaké mají geny a jakým způsobem se vyvíjeli a jakým způsobem se živí. A takže ta práce je potřeba samozřejmě naplánovat dopředu, protože to je dlouhodobý proces a člověk tráví mnoho hodin v té laboratoři. No a ty další části a potom je to o tom zpracovávat ty data, a píšeme články a žádáme si o granty. Mám také studenty a učím studenty, to je jedna z věcí, která mě určitě hodně baví. A potom asi ta nejméně zábavná část té práce je nějaká administrativa, účtování, úřadování a tak dále. A když bychom se vrátili k té první části, k tomu samotnému sběru, tím, že se pohybujete v místech, která jsou vlastně lidmi nedotčená, máte tam nějaké restrikce, nějaká omezení, kam třeba, co už nemůžete dělat? Určitě máme, no. Vždycky musíte mít pro všechen ten výzkum povolení, musíte vysvětlit přesně, co budete dělat, jestli budete odebírat nějaké vzorky. Často musíte i třeba, pokud jsou to opravdu nějaké citlivé oblasti, tak musíte třeba ty vzorky vážit a přesně máte omezení, kolik si jich můžete vzít. Pokud chcete nějakým způsobem narušujete tu krajinu nebo tam chcete třeba založit nějaké dlouhodobější experimenty, tak na všechno musíte mít povolení. Ty oblasti, kde jsem pracovala v Antarktidě, tak tam to bylo až tak extrémní, že tam vlastně člověk nesmí vůbec narušit tu krajinu ani tím, že by se třeba vymočil na zem nebo tam vylil nějakou vodu, případně jakoukoliv chemikálii. To znamená, že i když jsme třeba sbírali vzorky z jezer, tak my potom vlastně tu vodu, kterou nevyužijeme, nemůžeme vylít zpátky do toho jezera, ale musíme ji zase odvést s námi na pevninu. Jak tam třeba probíhá taková denní hygiena? Denní hygiena, no, tak to je trošičku složitější. V té Antarktidě, kde jsem byla, tak tam v těch terénních kempech je povolená sprcha jednou za týden zhruba 2 minuty a tam jde spíš o to právě, že člověk produkuje tím vlastně tu špinavou vodu, která se musí vyvážet a musí se to vyvážet vrtulníkem, takže se snaží limitovat to množství. Tam je docela zima a sucho, takže člověk se tolik nepotí a všichni jsou vlastně na jedné lodi, takže a člověk má svůj vlastní stan, takže často nesdílí, takže to se dá dobře snášet. Na těch Špicberkách, tam máme na terénní stanici v létě alespoň takovou jako studenou sprchu, to znamená vodu z potoka, dá se i skočit do moře, takže tam je to trošičku jednodušší a potom na nějakých těch větších stanicích tam normálně funguje sprcha. Takže to už člověk na těch Špicberkách musí být hodně otužilý, když si skočí do moře. Ano, i když tam to moře kolem té naší stanice může být docela teplé, jako, myslím docela teplé, těch 10 stupňů, ale ta voda z toho potoka, ta už je studenější, to je třeba 2 stupně, no tak samozřejmě vždycky se dá voda ohřát na kamnech.
to je taky možnost. Jsou nějaké výzvy, kterými musíte čelit? Určitě. Těch výzev je spousta. My vlastně studujeme organismy, které jsou mikroskopické. To znamená, že třeba na jednom malinkém milimetru jich může žít obrovské množství. A ten výzkum provádíme tak, že si na té lokalitě třeba vybereme některá místa, tam odebereme ty vzorky, ty potom musíme přivést do Čech, což už samo o sobě je často komplikované, protože ty vzorky třeba musí zůstat zmražené a tak dále, a potom tady je zpracováváme. Ale to znamená, že my vlastně těch vzorků máme relativně malé množství, ale třeba ledovce nebo celá Antarktida jsou obrovské. To znamená, že my popisujeme jenom i malá místa a potom se snažíme vlastně to tak nějak interpretovat třeba pro celý ten kontinent. Takže my jsme vlastně omezeni těmi technologiemi, ale to se naštěstí v dnešní době vyvíjí. Už se snažíme používat třeba drony na to, abychom mohli postihnout třeba větší plochu a tak dále. A ten výzkum se v tomhletom ohledu velice vyvíjí. Co je podle vás takový nejvíce fascinující úkol, který v současné době věda řeší? Já myslím, že těch fascinujících úkolů je mnoho. Mě třeba fascinuje výzkum robotiky a umělé inteligence. To si myslím, že v tom je obrovská budoucnost a něco, co myslím si, že změní svět v dohledné době. A dále potom je to výzkum stáří a toho, jak stárneme. Existuje vlastně institut a doktor Andrew de Grey, pokud si dobře vzpomínám, se věnuje výzkumu stáří a oni odhalili, že je vlastně 7 příčin na takové té buněčné úrovni, proč vlastně umíráme. A oni si myslí, že všechny tyhle ty příčiny s dnešními vlastně metodami a s dnešními vědeckými schopnostmi jsme vlastně schopni jim zabránit. Potenciálně v budoucnu budeme moci zabránit. Takže podle jejich teorie možná příští generace a možná už dneska ta malá generace může žít třeba stovky, možná tisíce let. Spolupracujete při svých výzkumech i s nějakou podnikovou sférou? Spolupracujeme jenom tím stylem, že nás třeba sponzorují. Sponzoruje nás třeba česká firma Tila, k nám dodává nějaké oblečení do terénu, ale určitě je to něco, co bychom rádi, nejen proto, že ten náš vlastně výzkum třeba v té Arktidě je takový jako hodně technicky založený a rádi bychom třeba spolupracovali s nějakou českou firmou a zároveň ty organismy, které my studujeme na těch ledovcích, často produkují nějaké zajímavé látky, které si myslím, že by byly pro vlastně biotechnologii zajímavé. A co zahraniční výzkumné instituce? Ano, s těmi spolupracujeme. Vědu nelze dělat vlastně izolovaně. Téměř vlastně dneska všechny projekty jsou nějakým způsobem napojeny na nějaké instituce dalších projektů. My máme evropské granty, ta naše arktická stanice je zapojena v takzvaném projektu Interac, který sdružuje arktické stanice vlastně po celém světě, od Kanady, Sibiř a Skandinávii. Je to síť v dnešní době 86 stanic a vlastně my vzájemně můžeme se navštěvovat, můžeme si podávat vlastně granty a navštěvovat i druhé stanice a zároveň vědci z jiných zemí můžou navštěvovat tu naší stanici, takže my máme spoustu vlastně zahraničních vědců, kteří jezdí s námi do Arktidy a zároveň si vyměňujeme data a standardizujeme ty věci, které měříme, abychom mohli vlastně tímhle postihnout prostě větší plochu výzkumu. Co je podle vás takovým tím hlavním klíčem k internacionalizaci české vědy? Tak myslím si, že je to právě zapojování se do tohohle toho typu projektů, jako je třeba tady ten Interact, ale to také znamená, že vlastně Česká republika musí mít nějaký dlouhodobější plán, který musí dodržet. Ono často vlastně, abychom mohli být zapojeni v těchto projektech, tak to pro nás znamenají nějaké závazky. To znamená, že tam třeba dlouhodobější na několik třeba desítek let my musíme zaručit, že třeba budeme mít podporu pro tento výzkum. A jaké by podle vás mělo být strategické směřování vědy v České republice? Tak já si myslím, že věda by měla být přístupnější veřejnosti. Přece jenom velká část vědy je placena vlastně z peněz daňových poplatníků a oni si zaslouží, aby vlastně věděli, na co je to používáno. Oni třeba možná můžou mít přístup k nějakým vědeckým publikacím, ale to je často pro ně nepochopitelné. A my sami věci často neumíme interpretovat ta data tak, aby to bylo srozumitelné třeba pro běžného občana. A na druhou stranu se stává, že ta naše věda je často třeba interpretována novináři nebo někým a naprosto neúmyslně to dochází prostě k změnám a není to interpretováno správně. No já si myslím, že je důležité ve školách vlastně podporovat děti v tom
tom, aby se učili o vědě, ale hlavně, aby se učili třeba nějakému racionálnímu myšlení, aby se podporovalo v nich vlastně nějaká ta kreativita a učení se, aby byli zvídaví a zároveň dokázali poznávat vlastně, jak odlišit fakta od interpretace faktů, protože v dnešní době těch informací je obrovské množství z internetu, ze zpráv, z novin a ta nová generace musí být schopná v tom vlastně umět se orientovat a interpretovat a to je důležité nejen pro budoucí vědce, ale vlastně pro všechny z nás, takže a já si myslím, že by taky bylo důležité, že spousta těch vědeckých programů dneska, spousta vědců si myslím, že je trápí to, že oni třeba vidí, že mají finance třeba na 2-3 roky, ale to pro nějaký opravdu jakoby kvalitní výzkum, třeba výzkum, za který by mohla být Nobelova cena, prostě není možné. Vznikají třeba nová vědecká centra, ale oni jsou potom třeba zavřená nebo není dostatek finančních prostředků a těžko se proto podle toho nějakým způsobem plánuje nějaký projekt do budoucnosti. Takže asi nějaká takováhle stabilita, zároveň podmínky pro to, aby věci neodcházely do zahraničí a naopak, aby jsme lákali kvalitní věce ze zahraničí k nám do Čech. Myslíte, že by tomu pomohlo i třeba plánované ministerstvo pro vědu a výzkum? Já myslím, že ano, spousta zemí má vlastně ministerstva pro vědu a u nás věda vlastně spadá pod ministerstvo školství, ale tam často vlastně ty cíle těch ministerstev můžou být, se nemusí shodovat a já si myslím, že to by bylo vynikající, kdyby existovalo ministerstvo pro vědu. Jaké by měly být jeho hlavní priority? Hlavními prioritami by mělo být podporovat výzkum, především dlouhodobě v nějakých jako strategických oborech, kde máme vlastně kvalitní lidi a kde máme už nějakou dlouhodobou zkušenost a tím získávat finanční prostředky pro tento typ výzkumu, který je zajímavý i pro zahraniční partnery. Teď jsme v roce 2017, kde vidíte třeba svůj obor v roce 2027, takže za 10 let. Já si myslím, že ten technologický posun je obrovský. A v dnešní době, jak jsem říkala, já musím jezdit do Antarktidy, tam sbírat vzorky a potom všechno převážet. A myslím si, že dneska se vyvíjí technologie, která mi umožní otočit ten proces. To znamená, že já si budu moct brát přístroje, které jsou vlastně ta laboratoř a budeme moci jet přímo na ty místa a měřit věci, které dneska musíme složitě dělat v laboratoři přímo na místě. To znamená, že já si třeba můžu odebrat kus ledu nebo kus vody a dát to do nějaké krabičky a to mi automaticky řekne třeba chemické složení nebo složení těch mikroorganismů. Díky tomu získáme mnohem větší množství informací a získáme je pro mnohem větší plochu a budeme moci také reagovat konkrétně na třeba konkrétně vlastně v té situaci, dojde třeba k nějakému oteplení a my okamžitě uvidíme, co se vlastně děje přímo na tom místě. Blížíte se teď nějakému vyloženě průlomovému objevu? To možná teďko není úplně, nechci říct úplně průlomový objev, ale jednou z věcí, kterou já se zabývám tak nějak trošičku okrajově, je výzkum ledovců v tropech, konkrétně v Ugandě a v Africe obecně. A málo lidí asi ví, že tyto ledovce pravděpodobně zaniknou během příštích třeba 5 nebo 10 let. A ty naše první výzkumy ukazují, že tam ty organismy, které vlastně žijí na těch ledovcích, jsou úplně jiné než kdekoliv jinde. Takže vlastně tím cílem našeho výzkumu je jakoby poznat vlastně, co tam žije a co za typ organismu tam žije dříve, než vlastně úplně zmizí. A třeba v Alpách můžeme se obávat toho, že zmizí i ledovce tam odtud? Můžeme se obávat určitě. Především ledovce, které jsou menší a které jsou třeba nakloněny na tu jižní stranu a tak dále, tak nebo na které dopadá třeba velké množství prachu. Také ty ledovce vlastně tím, jak se zvyšuje ta teplota, tak vlastně na těch ledovcích všude žijou mikroorganismy, akorát my je nevidíme. A čím je vyšší teplota, tak je tam více vody a ty mikroorganismy, těm se to samozřejmě líbí a daří se jim tam. Ale v důsledku toho, že se rozmnožují, tak oni přispívají k tomu, že vlastně ten ledovec tmavne. A protože tmavne, tak on potom rychleji ještě odtává. A zároveň vlastně spad prachu, ať už třeba z továren nebo z nějakého průmyslu, vlastně také přispívá k tomu odtávání toho ledu. Jaké technologie a vědecké poznatky budou podle vás k dispozici za takových 10 let? Já si myslím, že to, co se opravdu obrovským způsobem vyvíjí, je vlastně ta robotika a umělá inteligence. To znamená, že za nějakých 10 let je pravděpodobně možné, že auta už nebudeme řídit my, ale budou to řídit chytřejší stroje a stejně tak spoustu jiných věcí. Možná i třeba nás vědce už nahradí nějaké kvalitnější stroje, které jsou schopny třeba přečíst
třeba 1000 vědeckých článků během 2 hodin, což pro nás je naprosto zhodnotit, což pro nás je naprosto nereálné. Takže já si myslím, že spousta vlastně odvětví nebo vlastně technologií bude v budoucnu dělat stroje. Jsou nějaké globální problémy, které věda doposud nevyřešila? Tak cílem vědy není řešit problémy. Cílem vědy je vlastně poznávat ty informace, až aplikace té vědy řeší ty problémy. Takže to je spíš otázka na nějaké inženýry nebo technologii. Nicméně já si myslím, že je spousta vlastně věcí, které si věda může vyřešit. Ať už je to ta otázka stárnutí, o které jsme mluvili, tak třeba další otázka je vlastně naše třeba, je to spousta onemocnění nebo třeba naše výživa. My víme, že třeba pro jakoby takový ten optimální lidský život je důležité jíst vlastně živočišné produkty, ale zároveň si myslím, že třeba až se lidstvo za nějakých 100-200 let bude dívat zpátky, tak ty věci, které jim budou připadat nemožné, až se podívají vlastně na tu naší generaci, bude to, jak třeba dneska chováme vlastně kuřata nebo krávy nebo živočichy, které konzumujeme. Tak jako my se třeba díváme, jako si neumíme představit, jak vlastně lidi třeba před 200 lety mohli mít doma otroky. Takže si myslím, že třeba v budoucnu se může vlastně i to hladomory vyřešit tím, že budeme maso vlastně produkovat v laboratořích a to samé potravu v laboratořích. To si myslím, že v tom je velká budoucnost. Bez nějakého dopadu na prostředí a vlastně na organismy na naší planetě. Spolupracujete s nějakou konkrétní vysokou školou a jejími studenty? Tak já pracuji na vysoké škole, na Jihočeské univerzitě, takže samozřejmě máme většinu studentů odtamtud. My ale také pořádáme kurzy v Arktidě, většinou každoročně buď v létě nebo v zimě, přímo na naší terénní stanici v Arktidě, na které se můžou přihlásit studenti vlastně ze všech českých univerzit a často máme i studenty ze zahraničních univerzit, takže mě vlastně takhle díky tomu vlastně nám prošlo pod rukou a zároveň stále udržuju často kontakt nebo i nějaké vědecké projekty máme dohromady vlastně s víceméně se všemi univerzitami u nás. Jak by se podle vás měla nejlépe propagovat věda a výzkum? No já si myslím, že je potřeba začít u těch už mladších dětí. Já to vidím i vlastně třeba na své neteři a synovci, které jako velice baví třeba chodit na kroužky jakoby vědeckých pokusů. Teďko zrovna probíhá týden vědy na Akademii věd České republiky. V zahraničí je naprosto běžné, že vědci navštěvují třeba střední školy anebo i základní školy a vysvětlují vlastně, jako povídají si o tom svém výzkumu a ukazují třeba nějaké experimenty. Pro mě osobně tenhle ten přístup si myslím, že je jako nejdůležitější. Já jsem se vždycky nejvíc naučila jakoby nějakou tou praxí a myslím si, že je to mnohem, mnohem důležitější pro ty vlastně děti, ty studenty, být nějak v tom kontaktu a vidět, že to není něco absolutně abstraktního a pochopit vlastně nějaké ty principy toho, jak věci fungují. Přijde mi, že dneska se často třeba děti učí, já si pamatuju také, že jsme se třeba na střední škole učili prostě detailně vlastně chemické složení nějakého dýchacího řetězce, jako co probíhá v našich buňkách, ale vlastně nám nikdo nevysvětlil, proč třeba člověk dýchá. Takže to jsou také ty informace, které člověk zapomene, ale nerozumí vlastně těm běžným jako základům. A jaký experiment byste třeba studentům střední školy zadala vy? Zajímavým experimentem by mohlo být třeba vytvořit si takové místo činu, kde víme, že došlo k nějakému zločinu a můžeme postupovat jako kriminalisti, to znamená, že my najdeme nějaké stopy a víme, že tam jsou třeba nějaké stopy DNA, to znamená, že to je vlastně DNA je ta informace, která je naprosto specifická pro každého z nás. Akorát jednovačná dvojčata mají stejnou DNA. A studenti se naučí, vlastně se naučí informace o své vlastní DNA a vyzkouší si, jak to vlastně probíhá v praxi. To znamená, že ten experiment probíhá tak, že oni si odeberou svoji vlastní DNA často z tváře, potom ji jednoduchým procesem vyizolují, nakopírují si ji, aby bylo větší množství a pak ji vlastně rozseparují na úseky, čemu se říká pomocí elektroferez, takový gel a vznikne jim vlastně specifický obrazec vlastně jednoho malého úseku jejich DNA. A každý uvidí, že vlastně jejich obrazec je jiný a dá se to porovnat právě s tím vzorkem z toho místa činu a tím můžeme víceméně vyloučit ty, kteří tam nebyli a pokud je tam nějaký souhlasný vzorek, tak je vysoce pravděpodobné, že ten člověk byl na místě činu, co samozřejmě ještě neznamená, že to spáchal ten zločin, ale byl na tom místě činu. A ty studenti si můžou porovnávat také mezi sebou, jim to ukáže třeba
že my máme vlastně geny, my máme od svých rodičů a každého genu v sobě máme dvě kopie, jeden od matky a jeden od otce. A to znamená, že někdy máme vlastně třeba stejnou kopii a někdy máme rozlišnou a vlastně studenti si můžou porovnávat mezi sebou, kterou mají toho kopii genu a můžou si to třeba i porovnávat s jinou třídou a dalšími. To si myslím, že je takový jakoby zajímavý a zábavný experiment. Jaké projekty pro přilákání mládeže byste doporučovala? Tak já si myslím, že u nás neexistuje nějaká ta integrace těch středoškolských studentů nebo případně i jako studentů základní školy do vědy. Ani já jsem si neuměla vůbec představit, co vlastně vědecká práce obnáší. To znamená, ať už třeba i nějaké praxe, třeba přímo na vysoké škole, třeba v laboratořích, kdy oni můžou třeba pomoct nějakým jednodušším experimentem, nebo zároveň teda vlastně ta možnost pro vědce jako přijít třeba na střední školu a povědět jim o Arktidě, případně nějaké exkurze, ať už do muzeí, nebo exkurze i třeba přímo na nějaké univerzitu nebo vědecké ústavy. Kdyby se o vaší profesi měl natočit film, o čem by byl? Tak ten by byl určitě o tom, že vědci někam jedou, vykutají něco v ledu a najdou něco podivného. Ten takový film existuje, jmenuje se Věc a byl už natočen dokonce třikrát, poprvé v 50. letech, 80. letech a teď relativně nedávno. Ano, je to přesně ten typ filmu, co láká mladé vědce a já si pamatuju, že i po mojich prvních cestách z Arktidy, z Antarktidy jsem vždycky mi moje rodina řekla, že bych měla nejdřív projít nějakou karanténu, jestli si v sobě nenesu právě z tohohle toho prostředí nějaké třeba nějakého vetřelce nebo třeba nějaký virus, což se vlastně vědci objevili v minulém roce, myslím si, že to bylo v srpnu, na Sibři v otátém permafrostu bylo vlastně tělo soba, v kterém byl antrax a vlastně to způsobilo dokonce napadení a zemřel jeden chlapec vlastně tam toho, té okolní populace a té lokality. A dokonce si myslím, že to byl i námět pro jednu detektivku, která pokud vím teďko i dokonce snad běžela u nás televizi, já jsem ji bohužel ještě neviděla. Co je podle vás na vědě nejvíc cool? Na vědě nejvíc cool jsou ti lidé, kteří vědu dělají, to znamená vědci. Většina lidí má představu, že jsou to nějaký stařičký profesorové, kteří jsou celý od nevidím do nevidím zavřený v laboratořích. Ale dělat úspěšnou vědu znamená cestovat po celém světě, jezdit na konference, právě přátelit se s lidmi z různých, nejenom z různých vědeckých oborů a z různých zemí, ale často vlastně já díky tomu, že jezdím do té Arktidy a Antarktidy, poznávám lidi, které třeba lítají z vrtulníky nebo řídí lodě, nebo takhle lidi, které bych neměla vůbec šanci poznat, dostanu se na neuvěřitelná místa, zároveň mám jakoby určitou svobodu a dělám něco, co mě opravdu baví a něco, co mě zajímá, můžu se vlastně dostat k těm, když mě zajímá nějaká otázka, tak se můžu vlastně dopídit té odpovědi. A máte nějakou úsměvnou historku, vzpomínku na něco, co vás opravdu do dneška provází? Tak taková úsměvná historka je něco, co se stalo jednomu velkému českému polárnímu badateli a to, že on si plánoval cestu na ten rok do Arktidy i do Antarktidy. A tyhle ty věci se musí plánovat dopředu a často se posílá vlastně materiál ještě dlouho dopředu třeba lodí a on jedna z nejdůležitějších věcí, kterou si sebou musíte vzít na terénní výzkum, jsou holinky. Protože často třeba ta tundra nebo to prostředí je mokré nebo bahnité a musíte se tam různě brodit. Objednal si dva páry holinek a jeden si poslal do Arktidy a jeden do Antarktidy. No a potom odletěl do Antarktidy a tam zjistil, že má dvě levé holinky a na severním polu mu zůstaly dvě pravé holinky. Co by měl podle vás udělat mladý člověk, kterého třeba na základě tohoto rozhovoru věda zaujala? No určitě by se neměl bát nebo neměla bát zkontaktovat ty vědce. Dneska vlastně všechny projekty a většina vědců má nějakou přítomnost na internetu, ať už třeba my máme na Facebooku pravidelně naše Centrum polární ekologie, máme na facebookové stránky, které pravidelně tam dáváme fotky a informace o tom, co se děje a na jakém výzkumu pracujeme, máme tam přímo fotky z terénu nebo i videa z terénu a není vůbec problém prostě zkontaktovat vědce, které vás zaujmou nebo se zapojit do nějakých skupin, třeba které se zabývají specifickým výzkumem a prostě se nebáte kontaktovat. Děkuji vám za rozhovor. Já vám také moc děkuji za pozvání. Ledovce zabírají přes 10% pevniny, od polárních plání až po tropy. Mají zásadní význam pro zemské klima a cirkulaci vody a jsou obývány řadou mikroskopických organismů a malých živočichů.
ledovce, především ty v tropech, jsou bez nadsázky nejohroženějšími ekosystémy naší planety. Jen v Africe ztratili během posledního století 80% svého objemu a do 20 let pravděpodobně zmizí úplně. Jejich zániku už nelze zabránit, ale můžeme alespoň získat cenné vědecké informace, které jinak budou navždy ztraceny. Dodnes existují jen 3 publikace o biologii tropických ledovců. Předběžné výsledky naznačují, že se jedná o jedinečné ekosystémy, které nemají ve světě obdobu. Rozmanitostí se liší od ledovců v mírném pásmu a polárních oblastech. Náš tým se dlouhodobě věnuje studiu ledovců v Arktidě. Chceme provést první komplexní analýzu ledovcových biotopů v globálním měřítku. Zkombinujeme genetické analýzy s terénními experimenty, gradientu od Špicberg přes Norsko, Alpy až po Ugandu. Získáme informace o tom, jaké organismy na ledovcích žijí a jak se vypořádají se ztrátou jejich domácího biotopu. Děkujeme za podporu a věříme, že nám pomůžete vydat se na expedici, dokud v Africe ještě nějaký led zbývá.